Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lak, vidím. Pojď, se rozlečí. No ale, našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No ale, tak jako když to nesedí, tak nějaká když, cena, když co? To ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Úraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. Holube! To je chyba! Toto jede, Mariane? Od kdy to jede to auto? To je nějaká nová ingredience? Čus, vítám tě u dalšího weekly vlogu a ještě než začnem, chtěl bych ti strašně moc poděkovat, protože každý weekly vlog, co jsme vydali, tak vás strašně baví, je tam brutální feedback na komentáře, odpovídáte tam, kecáme tam, je to mega, já jsem za to strašně šťastný a jsem rád, že Kapr hecl to, že to točíme tohle, protože upřímně já jsem to nečekal, že to bude takhle fungovat, až to bude mít takový hype a že vás budou bavit hodinové videa. To je úplně husté. Takže díky moc, doufám, že vás to bude bavit dál. My budeme točit dál, budeme se snažit, ať toho máte co nejvíc těch weekly vlogů. Teď se musím přiznat k jedné věci. Je čtvrtek a my s Nelinkou jedeme právě teď do Prahy, protože jedeme za Grejem dělat jeho cover k nové desce. Říkali jsme si, že bude lepší, že to budeme dělat jako spolu. Jakože fyzicky spolu, že tam budeme toho oba dva. Večer jdeme na party, na které bude Honza, budou tam ostatní jakoby nějací influenceři a lidi, co dělají jakoby podobné věci jako my. Ne auta, ale jakože na internet. A vlastně jdeme jako na party agentury, se kterou spolupracujeme, tak nám připravit takový, jen to není vánoční večírek ještě, ne? To je prostě to je mejdan, takže mejdan. Upřímně, já nechodím moc na mejdany a takové věci, takže jako těším se tam, že uvidím ty lidi, ale radši bych tam měl hrát, jenže říkali, že nechcou, abych hrál, abych si spíš nějak pokecal, protože se prostě moc nevidíme, takže s tím, že jsou z Prahy. Takže tam jedeme na tu party a možná to budeme točit ještě domů, nebo tam možná budeme spát, ještě vůbec nevíme, jak to bude. No, Nelinka řídí a já jdu teďka vytáhnout noťas a jdu dodělat ještě nějaké reporty pro Monster, grafiky na Fabrik, co teďka budeme mít příští týden a další věci, co ještě mám, takže já jdu makat. Nelča bude řídit a jedeme směr Praha. Ještě jsem zapomněl to, proč je čtvrtek a já natačím až od čtvrtku, tak od pondělí do středy jsem dělal spíš nezajímavé věci. Byl jsem kancelářka Krisa, to si myslím, že není moc zajímavé. Jezdil jsem ještě do Brna. Vždycky jsme jeli do Brna, pak jsem se vrátil domů, dělal jsem do Brna, vrátil jsem se domů a takhle až do středy, protože v Brně děláme teďka takovou velmi zajímavou věc, na které už pracujeme rok a půl a těším se, až ti ji představím, takže proto jsem nic netočil. Zaprvé jsem nemohl točit ty věci, protože je to přísně tajné a kdybych to natočil, tak bych musel, jak jsem říkal v minulém videu, zavřít tě na záchod a pak jsem dal na kompu, takže nic zajímavého. A teďka jdu na kompu, takže za chvíli se vidíme v Praze. Tak, update v cestě, Nelinka pořád řídí. Nelča poslouchá, jak se to jmenuje, lásko? Opravdové zločiny. Opravdové zločiny, je to podcast, poslouchali jsme to i teďka v autě. Pustila jsem ti to poprvé. Tak, já upřímně jsem dělal práci a do toho jsem to tak jiným uchem poslouchal. Kolikrát jsem měl úplně vždycky. Bo tam různé jako dost zajímavé věci se říkají. Takže to je, lásko, kde to je? Na YouTube nebo? Já to poslouchám na Spotify, ale holky prý mají i YouTube. Takže ti tady teďka dáme link, no ne link, název toho kanálu. Je to takový tip od nás, ale nic. Jako jestli nejsi silná povaha, tak na to silná povaha. Ty jsi sráč. Já jsem sráč, ale tohle je prostě nejde přestat. Jakože je to super. Já jsem
jsem z toho měl docela strach. Jsou tam fakt husté věci, takže pokud chceš, tak si to poslechni. Každopádně já jsem měl teďka videokonferenci s klukama z Xboxu, protože pro tebe chystáme nejspíš dost zajímavou věc. Jestli to celé vyjde, tak jak to plánujeme, tak to bude fakt masakr. A dělal jsem ještě grafiku na ten fabrik, co chystáme na příští týden. A tak no, takže už bych chtěl být tam. Jsme tam za chvilku. Za půl hoďky? Luxus. No takže za půl hoďky jsme v Praze. Doufám, že stíháme toho, kde je bez problému. Pak jdeme na mejdan, na který se nám chce i nechce. Já se třeba těším na Honzu. A ty se těšíš na Sáru, že? Pro mě to je docela cool. Mně se taky líbí. No mi to vypadá, že to tam nakreslil. Vypadá to dobře. Nevím, prostě, jak to vypadá, ale vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Já jsem takhle spokojený. Mně se líbí, jak je to vypadá to správně trashově a správně čistý to. Je to jakoby... To enko tam sedlo hezky. Podle mě je to fajn. Takže tady řešíme obal, tracklist a věci. K čemu? K zádumčivým... A lehce přecitlivělému projektu. Ano, lehce přecitlivělému projektu. A rád poslouchá hudbu. Který je pro lidi, kteří rádi poslouchají hudbu. A dneska tu sedíme proto, aby jsme udělali obal na CDčko, CDčko a viděli se, protože jsme se nějaký pátek neviděli, jenom si furt voláme a tak. A jak se máš ty? Dobré? Dobré. Jo? Aha. Jsem zádumčivý. Jsi zádumčivý, rád poslouchám hudbu. Tak to je velmi v pořádku, že tohle děláš. Každopádně ty jsi byl fotit fotky k tomu obalu, co dneska chystáme a jsou podle mě mega vyhrocené. A možná bys mohl ukázat, co se ti stalo. Asi ne, ne. Možná jo. No tohle je každopádně Greyův prsten, který už není prsten. Protože jsem na něm zaparkoval. Je to zhmoť něčeho. To je investiční zlato, jsem s tebou udělal. To je nové celý jako full zlato? No. Ne. No. Protože jsem si říkal, že kdyby to někdo našel, tak to je vezmeš do ruky, potěžkáš se. Počkej, takže mi chceš říct, že tohle bylo celé ze zlata a ty jsi to prostě rozdrtil autem. No. A ty jsi to můžel nakrk, kámo. To jsi udělal tou 46, co jsi měl, jo. Protože ty jsi ji prodal. Já jsem ji prodal. Ty jsi ji prodal, to vůbec nevím. Prodal. Jsou velké věci. No, ladíme teďka něco, ale to nebudeme řešit dneska. Máš vzpomínku na 46? No, ty. To by se každopádně při focení těch fotek stalo víc událostí. Tohle album se zapíše do historie, kámo, protože jsi přišel o zlatý prsten. Rozbil jsem si držku, když jsem spadnul, když jsem běžel. Na fotku. Takovým způsobem, že jsem, no na fotku vlastně, no. Máme i fotky, jak padám. Mimochodem, pokud se nepletu, tak to bude na tom CDčku. Jo, a tady mám taky, a tam to není vidět. Není to vidět. Ale na tom CDčku bude památka té rozbitého obličeje. A za bok jsem si klíče dal. Za bok, to byla sranda, já tam třídím věci pro Marťase na zimu. A on mi volá, Lucky, mám takový problém. A já no, mám nastartované auto a už jsem přesně věděl, co přijde. Mám nastartované auto a za boxem si klíče a zamklo se mi auto. Co mám dělat? Říkám, máš tři varianty. A Marťas, no ta jedna je, že rozbiju okno, že? A já, jo, tak to je přesně ta první, co jsem ti chtěl nabídnout, ale rozbij to největší, protože to je nejlevnější. Nerozbíjí to malé vzadu na kupečku. Tak to jsme zamítli, potom tam byl samozřejmě háček, kterým by se protáhl a otevřel to, ale to je jako docela pejna, je to na dlouho. No to udělal ten týpek, že jo, co přišel. On neměl jo, plančetu? Jsi... Ne, on vzal takový ten prdící polštářek a dal ho na fuku a strčil hák a styl, aha, to jsi mi neřekl, já jsem si to udělal takhle, protože ne, já jsem si zabouhl Mercedesa v Praze, to bylo nové auto a kam frajer přijel a třeba za 15. Ne, to jo. Bylo mín, okay. No to ne, bylo podle mě mín. Ne, to bylo 15. To bylo tak 10 minut podle no tak mě. To dobře, tak 10 a 15 to už není moc rozdíl. Ale frér otevřel nové auto, kámo. Nové úplně. Na parkovišti v Praze prostě takhle přišel a otevřelo. Já jsem právě myslel, že to otvíral taky do planžetu. Takže on nafoukl ten balonek, strčil tam něco. Do škvíry mezi oknama strčil. U těch starších aut podle mě je to možná víc co lepší, nebo jednodušší, rychlejší. Ale ty vole, bál jsem se, že to okno víš co, že prostě. A potáh klikou dvakrát. Jo. A nebo mačkal čudlík, potáh klikou. Kliku. Měl takový zakroucený drát, jakoby tyč se zakroucením na konci a zatahal za kliku. Styl, tak to je šikovný. To je šikovný, já jsem si to zvíral tím. No takže... A dva a půl, tak nastavil. No asi jo. Za tak. Za 5 minut. Yes. Ale tak umí, no. Jo, tak umí. Nerozbil, otevřel, takže. Tak, tak. No protože já to bylo v prdeli, protože den potom jsem to auto měl prodávat, že jo? To už jsem měl domluvený, že jo, takže to bylo docela vlastně drahé focení, takže no, ale tohle prsten zničený, no, obličej. A focení, že jo? Nechci vědět, kolik stál ten prsten tím pádem. Asi dost. Tak akorát na to, kolik váží.
Tak akorát na zničení. A budeš dělat nový nebo? Jo, tak nechám to opravit, jo. No tak to je dobře, že se máš dobře. Tak. No, my jdem makat, protože máme hodně práce a čeká nás ještě další povinnost, takže jdem na to. Jinak taková halus, co jsme dělali vlastně IPčko 256. Marťas přišel s tím, že to vyšijem na džinovinu. Vyfotíme to, uděláme z toho vlastně celé CDčko, takže vlastně celé 256 EP jsou fotky jenom džísky, kterou mám v kanclu schovanou. Z toho jsme vlastně vytvořili kompletně celé to CDčko. Tady vlastně můžeš vidět tohle jakoby zmenšení na toho a jinak celý obal a všechno je vlastně ta džíska, kterou jsme prostě pomuchlali, vyfotili, dali to na to a vypadá to podle mě úplně skvěle. Je to úplně boží a byl to super nápad. A další level up, aby to bylo z džínoviny. To ale podle mě nikdo nezaplatí. To by podle mě nikdo nezaplatí. Takže taková halus k tomu, jak jsme vytvářeli tohle EP a další EP ti nebudeme zatím říkat. Tak, my už jsme na cestě. Máme tady navigaci. A ještě jedeme 640 metrů rovně. Dobře. Po ulici Přátelství. Fakt? To je a trošku jsme se u Marťase zdrželi, nebo u kde. Takže jedeme trošku pozdě. Nestíháme jet ani na hotel, takže se přiležíme tady v dodávce. Protože tam je místa dost. Jedem tam, no prostě. Jsem zvědav, jaké to bude. Tak, my jsme zaparkovali po totálních nervech, protože prostě my maloměštění nejsme zvyklí, že musíš 20 hodin hledat parkovací místo. Modré zóny a vole růžové zóny a zelené zóny. Tady jsme zaparkovali, zaplatili jsme parkovné, startovné. Jdem teďka tady kus pěšky, protože to samozřejmě u Karlového mostu nejde parkovat. Nikdo se tomu nediví, je to tak. A jdem. Takže za chvilku jsme tam, pojď si dáme zdravotní procházku Prahou, krásnou Prahou. A skvěle se ti líbí Praha, to je romantické, ne? Ano, hodně. Jak Romeo a Julie. Uh-huh. Ne? Ano, podobně romantické to je. Tak jo. Jedna ruce na prst, nebo nášivky, ale... No, máme tady tombolu každopádně. Všichni tady čitujou, my tady živoříme s pár lístkama. Ty máš ještě méně, že Alzi? Já jsem ti dal svoji polovinu listku. Tak když vyhrajeme, tak se dělíme na půl. To je fér, ne? Ne, ale dívej. To není moje, to je tady. Ty kecáš, no ne? Že jste to vyhráli vy? No, takový jednorožec. Vracíme. Každý by chtěl jednorožce. Četřičky skočil basketbalovinka. Nice. LeBron James. Tohle není vůbec fair. To je devítka. Tady bylo nakoupeno 1000 tiketů a k tomu bylo přidáno 1000. Teda 10 plus 10. Tak. Ale tady jich není 20. Já už jsem spokojený. Ukaž. Počkej, zapnu to. Tak. Tyme, jak to, že se to tak točí? To není pořádný péro. Co jste nám všechno vyhrál? Tady Markušku, koníka. A to, co máš na hlavě, to je velmi výborné. Já si myslím, kámo, a to máš srdčka. Počkej, to nemá zadní nohy? Má, to je hezký na zadní, to vole. Teď dojíždíme ke Šmoulince na Botel Albatros. Spíme tady vždycky, je to nejblíž centru. Paradoxně jsme byli kilometr a půl asi od toho místa, kde jsme byli. Je to prostě jedno z nejlevnějších spaní v centru Prahy a ještě je to styl, že spíš na lodi. Takže jsme zaparkovali. Dali jsme to teda dozadu tady úplně, protože máme tu dlouhou dodávku. Nechtěl jsem to tam hrotit. Abych zhodnotil Mejdan a tenhle trip do Prahy, tak za mě super, já jsem mega rád, že jsme jeli. Nelinko, ty jsi taky rád, že jsme jeli? Jo, bylo to super. Z začátku jsme byli takový, že jsme tam prostě znali jenom Honzu a nikoho dalšího. Je půl druhé a to jsme si říkali, tyjo, budeme tu tak do desíti, že nikoho tu neznáme a to. Bylo takové zvláštní, že to znáš, když někam přijdeš a nikoho tam neznáš. A nakonec úplně super, seznámil jsem se s Vladou Videos, pár rádní týpek, mega sranda s ním byla. Seznámil jsem se s Housem, toho úplně extrémně cením, s tím jsem se zakecal na celý večer. Jsme tam seděli potom skoro celou dobu jenom spolu, kecali jsme o autech, o natáčení a všech tady těch věcech. Bylo to super to slyšet od člověka, který v tom je 10 let. Vidět ten pohled
prostě člověka, který už to někam jako posunul, dosáhl a strašně mi seděly jeho názory. Takže jsem moc rád, že jsem ho poznal a spoustu dalších lidí, takže nakonec jsem moc rád, že jsem jel. Bylo to super. Bylo to i takové vypnutí od všech těch starostí a všech těch věcí, které normálně řešíme. A pro... Asi... To je moje oblečení. Všude je tady. Já jsem totiž si nezavřel kufr, no. Počkej, já to spravím. To je dobré. To mě... No počkej, tohle jsem žehlila, než jsme jeli. Ajajajajaj. No, prostě jsem nezavřel kufr, ale já ho většinou nezavírám. No nic, jdem se pobalit, vzít si tady techniku, věci a jdem spinkat tady do botelu Albatros. Každopádně ještě jednou, jsem moc rád, že jsme jeli, bylo to super a upřímně jsem si odpočinul, vyjel jsem i s Nelinkou po dlouhé době, protože jsme dlouho nikde nebyli, že Lasi? To je pravda. Prostě parádní večer, takže díky moc za pozvání Alimu, jdeme spát, vidíme se zítra. Vlastně pokud znáš, jak to tady vypadá na Albači, tak je to vždycky maličký pokojíček. Vlastně ten pokoj standardně vypadá tak, že končí tady tím stolem. A tohle vlastně jsou dvě kajuty na každé straně lodi, které jsou jako velké. To je přijď a zaď. Je tu obrovská manželská postel, tenhle obrovská televize, křeslo, ve kterém se může vyčilovat, ještě jedna postel a koupelka. A skříně. Takže je to o dost větší. To jsou jakoby podle mě dva pokoje, že? No, něco takového. Takže Volinka byla tak hodná a dala nám tenhle velký pokoj. S výhledem. Nice. Tak, my už se loučíme. Vyrážíme domů. Možná se ještě jdem najíst do veganské restaurace. Děle si. Uvidíme. Víš, já nejsem moc na Ameriky, ale v téhle celé černé barvě s těma uchytama na té kapotě s tím lipem baví mě to, no jako je to prostě obrovský pojízdní šutr, ale tohle má styl i ten daktyl, co tam jenom daktyl, no, tohle křidelko, které tam je, trošičku jsem byl zklamaný, že není nalakované. A otázka je, co tak dělají, anebo proč to tak je, ale moc se mi to nelíbí, protože to je jediný prvek, podle mě, co není nalakovaný. No, okej, ladí to ke kolům. A k tomu přednímu lipu, no. Ale já si to dokážu představit úplně živě, že by to bylo celé nalakované. Každopádně černá barva, ojo, to je, já nevím, jestli to vidíš. A to je brutálně špatně rozleštěné. Oj. No. Ale jinak je to pěkné. Taky pojízdný dům, jak já tomu říkám, těm Amerikám. Měli do Prahy taky pojízdným domem. Takovým větším trošku. Máme tu ještě grill v merch nějaký, protože jsme za ním vlastně byli. Řešili jsme to nové album a brali jsme od něho nějaký merch, nějaké staré CDčka ještě. Zůstalo pár kusů, co našel někde v krabici. A budeme to dávat všechno na shop. A teďka zavíráme dveře. A jedem. Jedem s Nelčou do nějakého nákupaku tady, protože tu je veganská restaurace, že? Máme dodávku a báli jsme se, že nevědem do podzemek. A vychází to tak. Úplně. Lásko, my máme tu dodávku, my se sem nevlezem. A nakonec jsme tady, ale je to podle mě fakt tak. Pám přes kameru. Zatím nemáme kam zaparkovat. Tady. Ne? Tady nemůžem. Škoda, že máme Randolfa sebou, to jsme mohli. S jeho nohou. Odřeš to auto. Neodřu. Odřeš to auto tady. Kolik tam je? 5 cm. No určitě. Baby, odřeš to auto. Já ti to říkám ještě jednou a naposled, že to auto odřeš. Nevíde to, lásko? No dobře. Ty jsi jak s pavoukama. Hej, lásko, tam byl takový pavouk. A ten pavouk je takový. Tak, teď mi řekni, jaký jsem. Světový. Jako takhle. Je to tam docela napěchované. Ale v klidu. Tady je tak 30 caků ještě. Tady to bylo trošku horší na vystupování, ale šlo to bez problému. Co, Lasi? Jsi šikovný. Že moje klasické moudra, které jsou ze života a nesmí chybět v žádném weekly vlogu. Do tohohle weekly vlogu bych asi přidal moudro, že všichni známe takové ty klasické povídačky holek, jak přesně jsou takový pavouci a pak jsou takový a nebo je to takový kousek a je to 6 metrů
A zajímalo by mě, jestli to tak máš i ty se svojí holkou. Co dělají chlapi? Toto, jo, tak to jsem teda nezažil. Vůbec, co holky tak dělají? Všechny holky to tak dělají. No, takže to uzavřeme tím, jestli to tak prostě zažíváš taky. Že hej, tam už je úplně milimetr tam je. A je tam 40 cm na parkování. Já vám teďka něco řeknu o životních moudrech. Já vám řeknu, že jdeme zpátky zamknout auto teďka. Protože ho nikdo nezamknul. No možná jsem ho zamkl, ale já jsem hrozně schizofrenik holub. Já jsem hrozně schizofrenik v zamykání aut. Myslím si, že tak má každý. Prostě já pětkrát kontroluji, jsem zamkl auto a jsem vždycky extrémně nervózní. Když si myslím, že jsem ho nezamkl, ale teď jsem si asi jakoby docela dost nervózní, že jsem ho nezamkl. No a já si podle mě jsem nezamkl. Takže teďka mám oprávněně strach. Zkusíme to, jestli je zamkle. No, zkusíme, já vím, že nebude. Já i doma, že? Kontroluju. Já jsem si na Mercedesu třeba nastavil... Já jsem si nastavil na Mercedesu, když zamykám, tak mi to zatroubí. Jo, já nevím, to přenastavilo. No, takže jsem si nastavil na Mercedesu to troubení a vždycky v noci zatroubím a slyším, že auto zamkne. Jinak jsem z toho nervózně a pobíhám tam v trenkách a kontroluju, jestli jsou auta zamčené, že? Uvidíme teďka. Tak, chvilka napětí. Já vím, že jsem ho nezamkl. Já jsem ho nezamkl. Tak dívej. Jo, zamkl, já jsem ho zamkl. Ne, to si odemkla podle mě teďka, ne? Ale má to zrcátka sklopené. Aha, ne, tak nezamkl. Vidíš to, ještě jsme se vrátili. Můžeme jít. Konečně můžeme jít. Holub. Vevnitř nákupáku. Je třeba ho nějak zachránit. Tak my ho vyženeme. Ne? Jdeme zachránit holuba? Už tady paní a jak? Nejde to. Holube. No a tam těma dveřma to neprojde? Projde, ne? Oho, toho zavře, že? On je to. Holube, běž. Běž. Toho ne, přiž, on uteče. Doprava, doprava, ne. No, pojď, tak, a jdeme. Ne, uteč. Tam, utíkej, tam. Běž. Tak, on už půjde. Budem to držet, ať tady pomalu. Tak. No. Tak, zachránili jsme holuba. Víte, jsem vyslal v Praze. Jo, my jsme ho zachránili. My jsme to zpomalili, ten točící věc a bylo to. Můj život je kompletní, zachránil jsem holuba před úmrtím v nákupním centru. Cesta probíhá tak, že posloucháme tady opravdové zločiny, opět a zase. Jsou tam úplně mordy, já už to ani nechápu a nevím, co se to docela líbí. A do toho jsme si... Oh, já jsem na sebe vysypal. Koupili jsme si tady takové šneky, brutální úplně. Jdu se do toho teď pustit, takže jsem na to zvědavý. Je to tadle, nevím co to je, Cinnabon. A měli tam tyhle malé a pak tam měli tyhle akorát jakoby velikánské. Já myslím, že vůbec nechcem ty velké, protože to by se nedalo sníst. Ale upřímně, tyhle čtyři, tady ještě je už jeden chybí samozřejmě. Tyhle čtyři vyšly kolik? Okolo 300, že? Což jsme nečekali jsme to, ale Vidláci už pak... v Praze. Vesničani v Praze, ale nemůžeš pak čekat, už u té pokladny už nemůžeš říct, já to nechci. Ale hej, jako na druhou stranu, jsou brutální jsou, ten jeden, co jsme měli. A reálně mám pocit, že by stačil ten jeden balí na půl. Jeden, jo. Takže já se do toho odvrhnout. Takže rozjíždím tady své autové studio, stojím zrovna čekám na vlak. Zrovna jsem nahrával storyčko o tom, že dneska jsou volby, podle mě, a doufám, že jste šli všichni volit, tak podle mě si každý najde 20-30 minut svého života na to, už pojedu, tak se budu dívat tam, si najde na to, aby volil a nebylo mu to jedno, protože každý jeden hlas prostě se počítá, jestli budou nechávat pořád volit jenom důchodce,
tak... Tak, asi si to přeber sám. Doufám, že jsi šel volit, já půjdu, ale dával jsem to i na stories a doufám, že si to spousta lidí vzalo k srdci a neberu to na lehkou váhu. Já jsem vždycky chodil, i když jsem prostě měl už 18 roku a byl jsem furt v podstatě puberťák, což tak je, tak vždycky jsem šel volit prostě a nebylo mi to jedno, protože to jedno není. Takže doufám, že jste šli volit. Ale byl jsem vyzvednout Kokimu vzorky merče, do Rimu, merch, který je na odeslání už, který byl předprodej jako limitka k novému tracku, plus další nějaké naše věci. A byl jsem pro, mám to schované vzadu, novou barvu na design S13. Vezu teďka domů, vybalím to, pak jedu na garáž, pomyslím se na garáži, potom skočím ještě na schůzku do Rožnova za jedním pánem, potom večer přijede Koky, ten mu pokazal vzorky, a budeme řešit věc, kterou já už si teďka trošku něco nakousnu. Zajímá mě, jakože teďka to myslím jako vážně, smrtelně vážně, že mě brutálně zajímá tvůj názor. To je ten, že já uvažuji, že jsem si všiml, že vás baví i ty fotodesigny, celkový hlášky s autama. Já jsem vždycky měl svůj merch, ještě než jsem točil jakoby na YouTube. Uvažuji nad tím, že prostě spustím e-shop. Vysvětlím ti ten koncept a zajímá mě, co na to říkáš. Tak prosím tě, napiš mi to fakt do komentu. Já si myslím, že byť už holka anebo kluk, tak když má svoje auto, jezdí s ním, anebo je to nějaké jeho vysněné auto a může si to nějakým způsobem splnit to, že ho má, byť už plakátem, modelem, RC modelem, nebo přímo tím autem, nebo svezením v něm, to je jedno, tak je prostě šťastný, protože mu to dělá radost. A proto mi napadlo, že udělám jako tu brandu Lucky Boy, udělám samozřejmě nějaké klasické logovky, ale chtěl bych tam dělat i různé situace s autama, které všichni zažíváme, a prostě máme je rádi a jsou prostě typické. A chtěl bych to jako reprodukovat na to oblečení a chtěl bych to prostě udělat tak, že ty si koupíš nějaké oblečení s tou situací třeba nebo s tím designem toho auta nebo s něčím a jsi vlastně Lucky Boy, protože to jako máš. Takže jakoby je to spjaté se mnou, ale není, chápeš? Samozřejmě u aut jsou i holky, věnují se i holky autům, anebo samozřejmě my všichni máme holky, které mají rádi auta. A proto jsem uvažoval, že udělám i jako k tomu Lucky Girl nějaké designy. Takže si myslím, že by to mohlo jako dávat takhle hlavu a patu. Myslím si, že by to mohlo prostě vypadat fajn. Budou tam limitované dropy, budou tam prostě klasické designy, které budou furt kupovat, různé hlášky prostě vtipné. Vidí z weekly vlogů nebo z nějakých videí, že bude mít nějakou funny hlášku a nebude se třeba hodit k driftu, tak bychom to hodili jakoby na ten můj shop Lucky Boy. Stejně dobré primárně o autech, protože prostě auta jsou pro mě. Tak nemusím to říkat, že? Ale auto jsou pro mě jakoby úplně všechno a baví mě to. A hlavně, co je podstatné, já na příští rok už doufám, že všecko bude tak, jak má, protože už se to táhne 2 roky, ale my chystáme tak brutální projekty, že to prostě bude ulet a já věřím tomu a strašně bych chtěl, aby se to i posunulo jakoby za hranice naší jako země a Slovenska, že to bude jako dohromady. Mě strašně těšilo, kdyby se to posunulo i do zahranice, protože máme některé videa, ve kterých jsou třeba teďka z 30% anglické komentáře, což mě brutálně těší. Do hodně videí jsme začali dávat i titulky a myslím si, že z dlouhodobého hlediska do budoucna to má smysl. Takže doufám, že jo. A hlavně s těma projektama, co fakt s nima vyjdem a budeme dělat a budeme mít, tak to bude úplný masakr prostě. Masakr všech masakrů. Já se na to strašně těším. Máme fakt jeden projekt, třeba dělám už rok a půl. A prostě nechci to vydat, dokud to nebude úplně tak, jak bych chtěl. A točíme to celé dopředu, rok a půl sbíráme data. Do toho řeším ještě nějaké další věci. A je toho prostě hodně a já jsem za to strašně rád. No a je toho prostě hodně. Já si myslím, že by to mohlo celé jakoby takhle fungovat. Samozřejmě tam chci dělat potom různé věci, zase na podporu různých jako institutů a lidí. A prostě se třeba rozhodnu, že někomu chci jen tak pomoct, tak prostě řeknu, že tady z toho merče jdou všechny prostě peníze tomu člověku na stavbu auta a prostě mu jen tak dám peníze na stavbu auta. Já vím, že to není normální, ale tím, že mě tohle naučil Strapo, já jsem to říkal už 100krát a já mu za to strašně moc děkuju, protože on taky nedělá rap proto, aby to znásilňoval, ale protože ho to baví a tvoří to tak, jak chce, protože ho to baví a nemusí to znásilňovat kvůli tomu, aby měl z toho peníze. Já díky tomu, že mám svoji práci a svoje klienty a díky bohu to všechno funguje tak, jak má, nemám zapotřebí nějakým způsobem hrotit tenhle projekt,
na to, aby ty peníze šly někam jinam než zpátky do toho projektu. Takže většinou to, co se prostě vydělá, tak bude do týmu, nebo jde do vybavení, nebo jde do techniky, nebo jde prostě na rozvoj celého toho, nebo na závody, na organizaci a tak. Takže za to jsem strašně rád, že to takhle funguje, proto to chci i rozvíjet jakoby dál. Takže mě zajímá prostě tvůj názor na to, jestli se ti líbí ten nápad to, že bych vytvořil ještě shop na autíčkářské produkty pod brandem Lucky Boy, což je jakoby strašně široký pojem, jestli se ti to prostě líbí. Nevím, co k tomu vlastně víc říct. A chtěl bych to dělat vyloženě tak, že tam budu dělat jenom produkty, co mě baví, designy, co mě baví, a prostě klidně ten shop na 2 měsíce vypnu a nebudu to řešit tak jako footbokem. Prostě než chcem to prodávat, tak to prostě stopnem, nebo to sundáme z e-shopu, necháme tam jenom něco a nehrotíme to, a jinak to nikdy nebude. A zatím si stojím a vždycky to tak prostě bude. Ten projekt vznikl na podporu driftu a tak to prostě je a nikdy to jinak nebude. Jsem tady rozkecal, má to podle mě tak 90 minut, už jsem ve Frenštátě. Takže tak, jenom se pát na garáž teďka, protože já jsem vlastně včera byl v té Praze, nevím vlastně ani pořádně, co se tam děje. Jdem dát klasickou přepadovku na Hana. On nás možná teda viděl v okně, ale neví, že natáčíme. Tak co se tady děje? Jste ve svitu slunce, takže nejste vidět. To nevadí, já jdu za váma. Jak se tu máte? Co děláte? Proč to děláte? Hej, my se strašně nudíme a řekli jsme si, že spravíme Tomšovi auto. Aha. A kapr, ty už to máš spravené? Jo. Už to neprdí? Já s tím nechci jezdit na silnici. Jak to? Je to zhnile? Zní to hrozně? No. Jak to? No však to je dobře, tak co to je, Kia, nebo co to je? Hyundai, no, no. Já nemám nic proti Hyundaiu, třeba N-ku, ale to, co má kapr, půjď nám klíče. Já jsem říkal, že zase může chodit lovit babičky, jak jsem to. To jo, no. Já zjistím, jo, já tam mám rovnou baterku. Jak to? Protože si tam měníš baterku. Jak to, že měníš baterku, já jsem to chtěl projet. Tak počkej. Kapře, to je život. Mít Hyundai, to není sranda. A kde máš baterku? No, já jsem si už rozmontoval to, co tam aktuálně mám, protože párkrát jsem někde byl a omylem mi kleklo auto. Ty vole, to je V8, ne? V4. Ty kraso. To je stroj. Mohl bys to umít? Jo, mám to v plánu. To auto za to nemůže, že ty si čuně. A to už tak bylo. To je jedno, ještě horší. Tam bylo kopytko. Když si koupíš auto, tak ho máš vyčistit. Kapře, co to je? Já jsem si ho nekoupil, tak už bylo. Jo, ještě si ho nekoupil, tak to je úplně život. Jak to odemknu? Sakra. Lock, unlock, však to nefunguje. To má z boku. Velmi nepohodlné. Jenom závidím. Jo. O, to má tady, ty vole, a ty budíky, kapře, ty se nezdáš. Co to všecko umí, krom toho, že to nic neumí? Okýnka to má v elektrice. Dobře. Ale jenom jedno automatické a jde jenom nahoru a ne dolů. Teda jde jenom dolů automaticky a nahoru můžeš si držet. Aha. Jsem myslel, že na druhém to máš fihadlo, že šetřili. A má to klimatizace, a i topení, však? Klimatizace. To je ten vnitřní okruh, ofuk okna, dobře. 3 USBčka, to je upgrade. Jo, to mi stalo litr. Jo? Tak to si beru. Dobré. Díky. Kolik to žere? 6. Kolik to má koní? Nevím, má to 57 kW. 57 kW, takže třeba 21 koní. A to jede teďka? Jo. Už jsem se dal, že ti svítí motor. Kolik to má najete? 360... 36 jsem se lajk. To je stroj. A to máš na daily teda? Jo. Chce projít, jestli chceš teda. Tak jedem. Já nevím, jestli na tom mám letecký průkaz. To je zbraň. Kapře, ty jsi mi počítal svůj bourák. Počkej, jestli tam dám zpátečka. Doprava. No se jí tam nechce. No. Už. Co je ta spojka? Co je ta spojka? Ta hotová už. Ta zbírá úplně na konci už.
Počkej, teď si musím připadat jak to, jak důchodce. To si právě, já chci být v tom moodu, jak to jako funguje, víš? Něco tam látí, díra? Jo, máš vymlácené něco, a to nevadí. Tam toho je vymláceného. Ještě musím dělat takový ten krk. Já jedl Fonku v šokoláde. Und sítil něco, co ne šokoláte, ne kokos, ne ožech. Jsem byl ještě na tom mejdanu s Radim, on tam mají Rady. Uh-huh. Oj, oj. A on si dělal fotky a všichni musí fotit tak. Jo, jo, to jsem viděl. 6 to žere, jo? 6,5. A to jezdíš slušně nebo neslušně? Tak jako na půl. Tak na půl. Stírače stírají. Odstříkovače stříkají. Dobré. To stačí, když to potřebuje. A aux funguje? Jo, jo. Zkusíme to v zatáčkách, já jsem zvědav, jak se to bude chovat. Já to nejsem vlastně zvědav úplně, ale já už trénuju, víš, jak už kamo mi je 30, to se nezdá, to už takhle letí. Jedno mě to čeká taky, si koupím takové auto a budu jezdit to do supermarketu pro maslo. Jinak to mě vždycky fascinuje, že důchodci vidí leták, že maslo stojí ve vedlejším městě o 4 koruny míň, tak tam jedou a vlastně neuvědomí si, že projedou tak pětkrát víc jenom tou cestou do toho nákupáku. Kamer to letí. A tak jako zase auto pro... Kolik ti je? 19. 19. No tak to, máš to od 18, ne? No jo. Jako měl jsem to dřív, ale jezdit se mohlo třeba až, nevím... Od 18 můžeš jezdit? Jo, ale mám 18 v lednu. Jo tak, chápu. A řídil jsem až v říjnu nebo v listopadu, teď nevím. Zrcátko, zrcátko je. Ještě jednou, počkej. Stírači stírají. Dobré. Já to zkouším, je to Hyundai, víš jak. A nesvítíme, nesvítíme! Svítíme? Svítíme mají ručičky. Svítíme mají ručičky, dobré. Ustalování zrcátek elektronicky. Jo, jo. Ty kráso! Styl. Ty. Tohle je ještě Indie, to není Česka. Co je Indie? No tohle je Indie. To? Jo. Proč? To má normálně v techničku, že to je dělané v Indii. To se dělá v Indii? Jo. Proč? Nevím, to se prostě dělalo v Indii. Můžu zkusit, jestli to jede? Můžu to trochu? Jo, můžeš. Já to taky trapím. Ale z bodu A do bodu B tě to dostane. Takže co zase jako na druhou stranu spíše cením v tom, že ti je 19 a nekoupil jsi prostě 3 litra, ale jsi se naučit řídit. Stejně to oboucháš to auto, stejně prostě tomu dáš bídu. A takhle máš auto, ze kterým se naučíš, žiješ se s tím provozem. Já jsem byl vlastně takhle na té Start Driving Academy, se kterou tady nějak něco vymýšlíme. A mi se líbí, že oni ty dostaneš papíry. Jo, ten pes tam! Co to dělá ten pes? Počkej, ho přehodu. Hej, kámo, kde máš pásy? Hej, moc se mu to nelíbí, pohledně. Chudák. No, Start Driving Academy funguje tak, že ty si děláš papíry a vlastně potom jdeš na kurz po tom, co jezdíš a zažíváš ty situace na té cestě. Kámo, jinak to je mega nebezpečné, že ten pes tam tak je. My máme holky normálně na pásu. Takže vlastně v Rakousku to myslím funguje normálně, že ty jdeš na papíry a pak máš další zkoušky, protože jakoby se zajíždíš v tom provozu. Takže za to ti cením, že jsi koupil takové auto a nekoupil jsi 3 litra a nejezdíš jak čuňas. Kdybych ho neměl po dědovi, to auto, tak jsem si stejně chtěl koupit nějakého Passata prostě, co by byl spíš jako užitkové auto, že prostorné. No jasné, no. Ta spojka. Jo, ta spojka na to jsou rejdy. Odejde ve podložky pomáhne. Musím se namudovat do toho auta zase. Tak. Tak když si důchodce, tak už nikdo nespěcháš, víš co? No ale třeba co se mi hodně líbí, že v tomhle autě máš výhled, jakože fakt vidíš všechno. To je pravda, když se tak na to dívám, tak je to pravda. Ale když jsem měl třeba teďkon v té tvojí fabce,
tak... Počkej, já se posunu trochu víc, ať vidím fakt úplně všechno. Tak fakt mě přišlo, že jsem neviděl vůbec nic. Jo, jako je to výhled docela velký, no. To se nemusíme bavit. A hlavně já nemám rád ty malé zrcátka, kámo, třeba to fakt vadí. Je pravda, že tady jsou plachty. Jakože fakt plachty. A nepřevrátí se to do zatáčky, nejel jsi někdy po dvou kolech? Nejel. Tak když to vypadalo, když jsem poprvé jel do školy, tak jsem trošku podcenil jednu zatáčku, ale nevyhodilo mě to vůbec. Ne? Ne. To dobře. Jako asi tohle není úplně kundolab, ale je to funkčňolab. Je tady někde kundolab? Ne, samo to auto je kundolab. Asi to funguje a jezdíš. No ale jako to místo vzadu, jako na nohy. Počkej, takže už si tam nějakou holku, teda tak? Ne. Nekecej. Nekecám. Kapře. Mám se tam podívat? Nejsou si sedačky špinavé? Nejsou, jsou právě úplně čisté. Tak to je chyba! Kapře. Musíš to auto vzít? Vzít nějakou svoji kamošku? Vytáhnout ji na kopec na výlet? A pak už ti nemusím říkat, co máš dělat. Jistě. Tohle auto pro, přesně pro buď to mladého člověka, který do toho nechce sypat a má to vyloženě jako... Tak já musím se soustředit. Vyloženě pro mladého člověka, který to má jako přemysťovadlo. A nebo prostě pro důchodce, no. No jediný mínus je fakt třeba ty kola a gumy jsou fakt drahé, no. No protože je to atypický tvar, který se... To kolo. Ne, ale ten tvar té gumy je atypický a prostě... Tak jsem si tohle zapsal do techničáku jiný. Protože to nejdeš za 18. Protože jsem neměl tehdy prostě peníze na kola. To chápu, v 18. V 18 si nemůžu dát 18. No jako dáváš si 18, ale jiné 18, chápeš? Aha. A... Co je to tak? Sakra. Ale na to musí nějaká alternativa, která není drahá. Jo, jako 15 by na to šly a to... Děkuji za svezení, kapře. Velmi si toho vážím. Je to skvělý vůz, který má aux a klimatizaci. A stahování oken. No a ještě si tam možná dám bluetooth místo toho DVDčka. Jakého DVDčka? To nemá DVDčko, ne? Má? A tady CDčko. Jasně, tak. To je DVDčko a tady přehráváš filmy černobílé, ne? Ne. Ale byl by to styl se dívat na černobílý film, který vlastně není černobílý. Ne, ty bys tam mohl třeba hrát to? Tetris. Maria. Ano, Maria, ale za jízdy by to podle mě nebylo moc vhodné. Tak, a nejdem vytáhnout klíče. Nechám je tam. Sen. Hyundai i10, ideální daily cara pro důchodce. Nechal jsem svítit světla, vybije se ti baterka. Napřed děkuji za svezení. Velice si vážím toho, že jsi mi půjčil své auto. Ale víš co? Holky auta se nepůjčujou, takže už to nikomu nepůjčuj. A chci tu holku vidět tady vzadu. Chápeš, víš, jak se to dělá? Přijdeš, vylezeš tam, posuneš sedačky dopředu. Není třeba. Kufr je jak velký? No, tak jako jedna mrtvá se tam vleze, takzvaně. Maska, boty. Ty jsi pod pantoflak už teď? Ne, to mám ze školy, já jsem to mě chodil s tím. Ne, ty jsi pod pantoflak už teď? Řekl bych ti, sklop si sedačky a lehni si s tou holkou. A když sklopíš sedačky a lehneš si s tou holkou, tak nohy budeš mít někde tady. Takže to asi já ne. Já jsem v tom autě spál a ono se to moc jako nedá. Sám? No, tak na výškově. Co jsem ti říkal? Kapře, ještě jednou si to zopakujem. Sedíš vepředu, vylezeš ven, posuneš sedačku dopředu, posuneš přední sedačku dopředu, tady si sedneš, díváte se na město a pak už si to dokážeš představit, to už chápeš. Takže příště ti tady dám skrytou kameru a ty nám to ukážeš. Dobře. Ještě si k tomu vezmu nějaké pořádné brýle. Pozor. Pořádné mouchy. Budu se připadat jak v 90. Kapře, rozhodně tyhle brýle patří do tohohle Hyundai. Uh-huh. Mají po dobrou baru. Tak jde se vám dovnitř. Takže, před chvíli tady přijal kámoš Tomáš a přivezl sebou kluky. Jak se jmenuješ? Venca. A přijel podle nafuku. Doufám poznáš, co to je. To je můj sen. Tak jsem Vencu poprosil, jestli mě sveze. Hej, ten zvuk je úplně dokonalý. Já jsem říkal klukům, my jsme seděli v garáži, říkám, slyšíte to? A oni no. Říkám, víte, co to je? Imprezy. Říkám, jo. To prostě, to neojebeš, ten boxer. A kolik možná je nalítaný na tom? 240. Ale je tam dělaný motor.
jako v každé impreze? Jako v každé impreze, když jsem to koupil. Aha. Tak to trvalo asi nějaké 14 dní a motor mi klekl. To je pro... Kámo, ten feel toho auta je úplně dokonalý. A máš to nehladěné? Ne. Vůbec? To je seriových 218 koníků. Takže to máš prostě stock celé? Jo. Okay. A ty říkáš, že to je nějaká limitka, že? Aha, RSO ze Švajců. A to si říkáš, že je kolik kusů? 325 kusů, jo? Nice. A to tlačí kolik seriově? Víš co, 0,9, ale já to mám posunuté na 1,1, jo, ale... Bez ladění? Bez ladění, no, je tam prostě nějaký ventil daný a je to tak udělané. A jakože bohatá směs, všecko jako v klidu, jo? Jo, jako asi jo. Asi jo? Já jsem to jako nějak neřešil, říkám, mám to 8 roku, furt to jezdí. Jasné. Jakož mám dva micáky, tak... A co máš? Jaké máš? 10 a 8. 8 máš? Aha. Nice. Škoda, že se ty motory sypou jak čaj. To kupuje s tím, že to uděláš. No. Jako já neznám žádného Subaristu, který by nedělal motor. Žádného. Já taky ne. Žádného prostě. To podle mě neexistuje na světě. Buď jsou to ty nové stejíčka, ty 2018, co mají na těch, já nevím kolik, 30-40 tisíc. No jasné. To je čeká taky. Jedno, ty hodary. Každého to čeká, no. To auto je prostě dokonalé. Černá se zlatýma kolama. Ach jo. Kapr, to je skoro jak ten tvůj Hyundai. No, předtím, než jsem spravil. Je to skvělé, je to skvělé, ty rysy jsou dokonalé, to auto je celé dokonalé. Já... Tohle je můj sen, já to jednou koupím, já to vím, že to jednou koupím. Jednou to přijde. Každopádně, tady máš Instagram od klučiny, tady se na to klidně můžeš podívat. A ať to slouží hlavně tohle auto. Tak, abys měl update, už jsem doma, vyvenčil jsem ještě holky. Byl to ještě, no tak bylo nás na garáži úplně hodně, byli tam malí Peťové, Han, Del Kamoš s imprezama, vlastně to jste viděli. Ještě přijel Koki a Maugli, tady jsme kecali ještě na kanclu, bavili jsme se o nějakých projektech. Maugli si přijel pro stan a pro vlajky, protože zítra vystavuje auto a je podle mě 1 hodina ráno už, něco takového. A já jsem došel teď se domů, takže jdu se okupat, jdu spát. Chci se vyspat, ráno točíme. O Winterpekači, nevím, jestli už jsem vydal video k Winterpekači nebo ještě ne, takže radši neříkám, jaký to je. A tak, ale byl to super den. Ukazoval jsem klukům záchranu holuba, které si viděl v tomhle weekly vlogu kousek zpátky. Mega se mi to líbilo, takže doufám, že se to líbilo i tobě. Protože to byla taková ta chvilka, kdy jsem si říkal, že mám brát kameru, nemám brát kameru a stala se taková věc, taková haluzová, takže jsme se na tom ujebávali. Dobré ráno, máme tady, no, dobré ráno, máme tady sobotu, neříkám úplně dobré ráno a jdem s kaprem natáčet video a zjistili jsme jednu nepříjemnou věc a to je ta, že pekárny jsou v sobotu zavřené. Já jsem zjistil ničí nepříjemnou věc, já jsem neviděl, že je sobota. Fakt? Já jsem myslel, že no, my jsme teďka jeli do pekárny, já jsem trošku zaspal, protože jsem se chtěl dospat, přijeli jsme do pekárny a je zavřeno, protože je 11.49 a pekárna má jenom do 11. Oni vůbec nemyslí na nás. Takže teďka jedeme do nějakého jiného nakupáku, nakupme si jídlo a jedeme natáčet. A co jedeme natáčet, já řeknu, takže si to za chvilku dozvíš. My jsme na garáži, máme tady pěkně stokarskou snídaní. Co to je? Sýrové nitě, šunka, sýr, salám a tohle je prý dobrá věc, to je jako kapr, tak vyzkoušíme. A ještě jsem si koupil mega kinder vajíčko. Tak si ho pak otevře a pomyslet, co v něm je. Máme tady pěkný výhled. S14, S13, odtahovka. Tam vzadu máme Tom Show 7, to budu muset odvést, protože jdem točit za chvilku Winterpekač a chtěl jsem ho natáčet tady, takže musíme odvést tu 7. A nebo uděláme ze 7 Winterpekač. Ještě uvidíme. Máme dost snídáno. Se rozbalit. Yeah. Já se tady nejistěčím na tu čokoládu, protože kinder vajíčko je nejlepší. Třeba ty kinder čokoládky jsou super, ale v kinder vajíčku jsou vždycky nejlepší. To je taková tenoučka. Oh, to je macek, kámo. Tam doufám, že tam je hračka. Už vidím hlavičku. Oh.
jsem zvědavý. To je? To je normální hračka. Akorát ne steroidech. Ha, kámo. A teď mluv. Přesně víme, kam tohle půjde teď. Kam si to kámo do Winterpekače na palubovku. Jo, tak to no. To jsem totiž já v zimě. Uíí! Tak, dorazil na garáž i Peťa. Čes, Peťo. Peťa, co se jmenuje Peťa, kdybyste v tom nechtěli mít bordel třeba. Jedu teďka pro obou stranu lepicí pásku. Jdu si přelepit vlka do svého Winterpekáče. Není. Ne, my máme obou stránku. Tak si nepřelepím vlka. Tak si ho tam dneska jenom položím. Natáčíme ti weekly vlog o Winterpekáči. Takže tam se dozvíš úplně všechno, jaká tam je výbava, jaký tam je motor, kolik to stálo. Jsme točili takové intro. A já jsem přiletěl, tady jsem jako zatáhl rukáv, vypádil jsem ten kopec tady nahoru. Takže jsme točili takhle intro a teďka jdem přesou ty kola a jdeme se projet. Pěkné, Peťo, pěkné, pěkné. Nekopi do toho, to je škoda. Natáčení takového videa probíhá tak, že uděláme intro, najeli jsme tady, pokecali jsme o autě, ukázali jsme věci v tom autě a teďka si kapr ještě točí b-roly, to znamená, že si zabírá detailně. No jen si otevři, sakra. Detailně si natáčí ty věci, třeba jako kola, rampu, volant, hydru a tak. Ať když o tom mluvím, tak ať to tam můžem prostřihávat do toho. Já už teďka půjdu přes od kola a jdem se projet. Jak stala se mi taková prekérní situace a to je ta, že jsem přezol kola a potřeba jsem nadofoukat tlak, protože na takovém slabém výkonu musíš mít nafoukané kola a dal jsem tam 185, takže by to mělo podle mě jet v pohodě. Ale nemám klíče od zadního skladu, kde je kompresor, tak jsem si pomáhal tady tím. Je to taková dobrá pomoc, není to klasický do zapalovače, je to na baterku přímo, je to z AHA Profi a je tam ještě baterka. Docela dost výkonný kompresorek, my to používáme na závody, máš tady přímo budík, takže všechno vidíš, je to super, takže tímhle jsem to nafoukal, to mi zachránilo život. My od nich, od Hoteche vlastně, protože AHA Profi nějak distribuje Hoteche, takže my od nich máme dost věcí. Co IK3 mega pochvaluje, když už jsme u toho, tak je tenhle booster. Je to booster na startování, když máš by to baterku, je to nabíječka na 12V, je to nabíječka na USBčko, je to lampička, kompresorek taky, takže je to 5 v jednom, dám ti do popisku tohohle videa link, můžeš se na to podívat, stojí to za to. Kuky, mám ještě pro tebe jeden dárek. Jaký? Kostky moje, vidíš to? Kostky. Ve weekly vlogu jsme ukazovali, já teďka točím vlog a ještě weekly vlog, to je styl. Takže ve weekly vlogu jsme ukazovali, že tohle bych chtěl od Peti, ty kostičky, takže si dám rovno do auta. Jinak kapr natáčí, ve weekly vlogu ti ukážu, čím natáčí kapr a v tomhle vlogu ti ukážu, čím natáčím já. Je to takováhle malá kamerka a kapr natáčí tímhle velkým foťákem, proto ten obraz je mnohem lepší, ale na vlogu je tohle lepší, protože je to kompaktní, můžeš to dát. Je to kompaktní jako kompakt. Dáš to do kapsy a točíš hned. Tak jdem jezdit? Jdem jezdit. Kapsa, jestli zbydou gumy, tak jdeš jezdit i ty. A je. A je. Lloydy, zapálíš to? Co? Zapálíš to? Jde to, my jsme to točili v Night Cruise, zahoří to. Určitě, to říkej svojí mamce. Že ty to chceš prodat, ne? Nechce. Ty už to nechceš prodat? Asi ne. Asi to celé udělám znova. Pohodě, já prostě se to dodělá celé. Takže to chceš nakonec nechat? Asi jo, ještě. Asi jo, ty vole, asi jo. Tak za 250, za 270 to prodám. Já to nechci. Já to neříkám tobě, to říkám jim. Aha. Jo? A kdybyste chtěli, tak to je za 270 tisíc, ok. Můžeš to vidět v Night Cruise, když se páš na Night Cruise s Bavorakama, tak tam to je. V Doryho klipu, ne, v Dianovém klipu, v Dnes si sněhem zaváte to je. A je v tom 2,5. To je bez Vanos, nebo Vanos? Vanos. 2,5 Vanos, je to brutální to auto, však sám víš, jak je to udělané. Má to nádherné kola. Je to vyvařované. Tam si říkal, že akorát chybí volant, ne, volant má už udělaný, sedačky. No možná ne, třeba to proda.
Jako je to styl to auto, no, moc. V tomhle setupu, tak jak je to udělané, tak je to styl. Jedem ty komposy teďka s Peťou úplně poprvé otestovat, ale Peťa má 1.6, že? A já mám 1.8. Tak uvidíme. Klasicky se čeká na mě. Co je, Lloydy? Hej, Marian Vitachter, toto jede Marian, ne? Od kdy to jede to auto? To jede od vždy. To nejede, to se pokazí zase, takže budeme zase tahat na laně domů, jak minule. Ale počkej, v tom není 2 litr. Takže jdem si umít 13, jsme na naší oblíbené benzínce na Čeladne. A já bych chtěl líknout, já teda nemám dotisklou tu mikču, ale děláme novou barvu S13. Co nám to říkáš, Lesi? Krásné. Se sladil takhle na srazík. Jo. To budeme pouštět si myslím tak do 14 dní. 14 dní. Když jsme u toho, tak víš, že se vždycky ptám na nějaké otázky ve weekly vlogu. Zajímalo by mě, jestli tě baví tyhle designy s fotkama, protože jich plánujeme možná i víc, tak mě zajímá tvůj názor a zajímá mě, co by se ti třeba líbilo jako takový design s fotkou. Píš do komentáře po tohle video a jedu mezi tím umít auto. Já nevím, jak pro tebe, ale pro mě je vždycky myčka takový rituál. Vím, že jdem s jakýmkoliv autem, že? Asi kolem babky. Jo. Tak já vždycky zastavím, jdu si pěkně oplachnu auto a kolikrát to třeba některé myčky neumí pořádně, ale ten pocit, že jsi zoplachl auto, je vždycky super. Takže jdem se pát do fit. Já jsem tady strašně známého youtubera. Čau. Ahoj. Uděláš stejnou fotku? Dneska nemám ale medaily. Nemáš? Ne, dneska. Ale máš pupík největší, stejně. Mám, ale medaily nemám. A ty taky točíš vlog? No. Občas. Tak tenhle vlog bude na Furbokem a uvidíš ho na Furbokem nevím kdy, takže se když tak podívej na kanál. Já nevím, Peťo. A ty už jsi jezdil? Jezdil jsem. Jezdil? A budeš jezdit? Už ne, nemám kola. Jak to? No, protože jsem nechtěl jezdit a nakonec jsem jezdil. A ty jsi nečekal, že budeš jezdit? No, já jsem nechtěl jezdit, ale nedalo mi se. Dobře. A je tu něco hezkého, je tu spousta hezkých aut, ne? No, máme tady Lloydyho, toho jsme před chvíli viděli, takže toho si nemusíme teď ukazovat. Tady máme Bentley. A tohle je Zubaková 36. On tady dělal dvěma autama, nevím, jak to udělal, ale nějak to udělal. Má to moc pěkné. Nevím, jestli jsi sledoval u Zubaka, Zubaku v YouTube je tady. On tam má stavbu tohohle auta. Je to dost pěkně udělané, udělal tam spoustu věcí. Dlouho se s tím srál, stojí to za to. Je to krásné. Vinová se zlatýma kolama, top. Tady máme Tomšové MRčko. Ten tady zabral úplně nejvíc místa. Aha, tady máme nějakou Hondičku. Styl. Moc pěkné. Prostě ať chceš nebo nechceš, tak 36 a 46 na pěkných kolech je prostě top. A víc nepotřebuješ. Tady nám parkuje Marianko. Hej, to by to ještě jede? No, pořád mi to jede. Víte, že to jede? To je divné. Pak tady máme Hondy, styl. Já si myslím, že tuhle jsme viděli někde na nějakém sraze. A ta barva je úplně skvělá. Tady máš ještě Instagram. Aha, to má asi slečna. Tady máš Instagram. Nebudu jí to otvírat, ale vypadá to vevnitř takhle. Pak tady máme tuhle Hondičku. Ta fialová tomu taky moc sluší. To je hodně složené. Možná až moc. Tady je zase Instagram, takže budeš tím, že se podívat. Už to chápu, proč je to tak složené.
Pěkné. Já jsem tohle chtěl v 18 letech, takže já k tomu mám citový vztah. Dobré to je. No nic, jdem se podívat dál. Tady máme Vojtového Skylinea. Vojta to kupoval těsně po mně. Měl to podle mě 2 roky, to měl zavřené v garáži a dělal na tom. Nevím, jestli dělal i exteriér, ale podívej se na motor. Vypadá z nějaké hry. Strašně moc si s tím vyhrál. Peťa Matušík mu vlastně dával do barvy všechny tyhle trubky. A Vojta to... Já si nejsem jistý, já mi stále dostavil 2 roky. Jo, tady je. Čau, Vojto. Čus. Zrovna ti chválím motorák. Zrovna jsem říkal, ty jsi to dělal 2 roky, že to auto? Jo, 2 roky to stalo, no. 2 roky. Ty jsi to kupoval nějak těsně úplně po mně, že? Nebo tak nějak to bylo? Tak. Ty jsi každopádně přijel do Frenu za náma, jestli to pamatuju, s GT86, že? Ano, ano. A tak jsme kecali a pak bylo trojhary. Sníženo, ano. Jo, a ty jsi za mnou přišel a že Lukáš, já jsem prodal GT86, pojď se pak jsem si koupil. Jo. A přijel jsem s Kajem. Tak, no, já jsem měl hroznou radost. Každopádně Vojta je ten klučina, co jsem vám říkal, že tiskne těma 3D tiskárnama. Takže vlastně tohle si celé tisko, že Vojto? Ano, je tomu tak. Tam normálně jsou budíky, já tam mám budíky. A ty jsi tam udělal vlastně tablet a máš to, předpokládám, s Ecomasterem propojené. Je tam Android tablet to v tom schovaný a aha. Když to vlastně jakoby nastartuju, tak ono se zapne i ten tablet. A on se za chvilku začne putovat. A... Vojta mi vlastně vytvářel teďka do 92 držák na ten monitor, který si ukážem určitě ve videu s 92. Škoda, že ty Androidy tak dlouho načítaj, že? Jo, to. To je jediný prostě dojeb, no. Asi tak jako počkáš, pak ještě zahříváš auto. A tak stejně ho musíš zahřát, takže no, ano, ano. Takže prostě to je v klidu. Tak. Kolik tam máš teďka aktuálně koní? 455. 455 a krouťák? Jo, no, ten je okolo 500. Dobré, dobré. Asi spokojený jsi, ne? Jo, až moc, jako nechtěl bych ani víc, protože... Není třeba. Nevíš se s tím, jako s těma koní. No jasné. Super, já doufám, že už dám kamo z Kaje za chvilku dokupy, měl by být za chvilku udělaný. A než ho rozeberu na úplně totální molekuly, tak musíme něco natočit. Jo, měli bychom to už zakázat, to rozebírání aut. Měli, no, sakra. Tak jo, díky moc Vojto, měj se hezky. Zatím, čus. Čau. Tady máme další Hondu. No a tady vedle Zetko s karbonovou kapotou krásnou, s nádherným křídlem vzadu. To je pěkné, ale to nevím, kdo je, ani Instagram tu nemá. Tyhle krásné kola. Moc pěkné. Tohle, jo, to je taky karbon, super styl. Jsem se lekl, že to je jenom nějaká náhražka nebo něco, ale to celé z karbonu, i to křídlo je z karbonu. Moc pěkné. Tady vedle máme nádherné GTčko. Vlastně včera jsme točili GTčko od toho klučiny a dneska tady máme další. Mě to auto mega baví, protože je to prostě úplná klasika a je to boží to auto. Tady máme tuhle krásnou S13, ta je z Rožnova a ten klučina i kompletně celou renovoval. Zvenku, ze spodu, motor. Nevím, jestli to tu máme někde? Nemáme. Škoda. Bych mohl poprosit o to, že kapotu, protože to auto je fakt pěkné. Hej, ty mě točíš a já točím tebe. Já ukážu. Točím tě a ty točíš mě. Co to máš za kartáček? Já mám kartáček na zuby. Počkej, já tady točit auta, ty nejdi. Tvoje břicho není zajímavé. No, takže tahle S13 je z Rožnova, tam vedle nás, a klučina to kompletně celé dal dokupy. Teďka dával dokupy motor, zajížděl ho a to auto je nádherné. Ještě doladí kola, jsou trošičku utopené a jinak za mě je to úplně skvěle. Přijel nám tady samozřejmě i Čurda, který nevím kam zdrhnul, ale má tady vystavený svůj nesmysl a už tam má dodělaný i ten přední splitter. Pak tady máme tuhle krásnou Miatu od kluku z Hukah Garage. Já jsem viděl, že ona je teďka zrovna na prodej, myslím, že ji najdeš na Bazoši. A před chvíli tady s tím driftoval, já jsem dával videjko a chybí mu tam křídlo, baví mě to, tohle mě baví. Tady máme nádheru v podobě tohle Skylineu, v takové chameleonové. Teď otázka, jestli to je lak anebo folie. Já si myslím, že to je folie. Tady jeho Instagram, takže budeš jít, tak se klidně na to auto podívej. A já jsem strašně rád, že tady je další Skyline. Čus? Jak se máš? Jak to, že tu sedíš a nejezdíš? Je to teplo. Ty se schováváš? Ty necháš holky venku a schováváš se v teple. A budeš jezdit ještě? Jo, budu. Za jak dlouho?
no teď se budu postavit tam mezi to kolo, mezi to auto a ten dopad. A oni budou skákat na kole teďka? Styl. A potom budeme jezdit svá doutou. Motorka versus Z-ko, jo? Super. Tak krom toho, že je akce venku, tak je akce i tady vevnitř. A jezdí se tady drifty RC modelama. Hej! Čus? Čau? Máš se? Jo, tak běháme kolem aut. Jak to jezdí? Kde jsi? Tam jsi? Veškej, tam jsi? Jak to, že máš? Já stojím teďka tady. To je tvoje taky? No, to je jakože půjčovací auto. Aha, a tam to máš na zavodění? To je na venek. Na venek, OK. Na zavodění je jakože tam to. To je takové moje ačkové auto. Tam je Instagram? Doufám, že to jde přečíst. A ty nemáš Instagram? Ne. Jak to, že nemáš Instagram? Já nevím. K čemu to je? No k čemu to je? K tomu, abys tam mohl prezentovat svůj sport? Tak nám pojď aspoň říct něco o tom autě teda. Tak tohle je zadokolka. Je to řízené jakoby kýrou popem. Aha. Ona pomáhá jakoby člověku při řízení. OK. A tady tohle je jakoby AVDčko. Aha. A tady tohle vlastně jako gyroskop nemá, a tím pádem to člověk musí ovládat jakoby sám rukama. Jasné, takže tohle je víc řidičské auto, dejme tomu. No, jakoby je to víc takové těžší, ale dá se to ovládat prostě úplně v pohodě, jo. Aha. Těžší to spíš odrazuje, ale dá se prostě ovládat obě ty kategorie. A to máš závaží tady, nebo co to je? Ne, to je jenom nějaký splitter. Je jakoby jenom takový splitter, no. Aha. Jakoby v podstatě a tady je přidané závaží vlastně, aby se dali líp dělat. Jasně. Bary a jasně, jasně. A pořizovací cena to určitě všechny zajímá. Samozřejmě pokud nechceš, nemusíš to říkat, ale... No, je to dost. Je to dost? Tak těhle zrovna jo, no. Jakože třeba, já nevím, 50 tisíc? No. Ještě víc? Ještě víc to stojí? Jo. Fakt? Jo. Jako jedno? Jedno, no. Pak máš tomu nějaký regulátor, stojí třeba nějakou pětu, tomu je to platení za 12. Jasné. Klumíče, vycházeli třeba někde na 4 500, jo. To jak teáčko, kamo. Ten fialový kič, tady jsou ty klumíče jakoby černé. Aha. Tak ten kič stojí další 2,5, aby se spral do fialové a takové, takže jako hranice se tomu nekladou, jo. To nastavení potom u těch Audi, víc rozšířené. Se dávají dál pak ty stupně, půlají jako ten předů. Aha. Taky vzadu, jo. Mazec. Člověk si čel, jak nastavit ty ramena, pak tady jsou už nějaké jako přestavítka. To je až tak do detailu všechno, jo? Jo, no. To je šílené. To samé je třeba i vzadu, jo. Že tady tohle zase můžeš vytáhnout ven. Aha. Tady nastavuješ jakoby stupně úhlu, kdy jakoby zpíhavost a rozpíhavost zastavuješ, jo? Ty kraso, to je husté. U toho se dá nastavit jako prakticky úplně absolutně vše, jako jo. Husté. A tohle je vyloženě drifťák? Tohle je vyloženě drifťák, no. Tohle je jakoby prostě udělaný podvozek driftu. A tu šasi jsi vybral proč tady takovou? Hej, tak jako bylo to... Na začátku, když jsem jezdil, tak to bylo takové, že jsem si vybral první auto, jestli mě to vůbec bude bavit. Aha. Si koupil takovou bazarovku v podstatě. Jasné. Chtěl jsem, že mě to bavit bude, akorát to auto prostě, když člověk přišel někde mezi lidi a takové, tak to by trošku byl rychlejší, to přes to konkurenci na závodech. Jasné. A tak dále, takže musel investovat. A jasné. Tohle byl takový jakoby poslední jakoby od nich model, aha, vynalezli, jakoby vyrobili, tak jako já jsem do toho šel, že, protože... Chápu, chápu. Jako fakt jako tomu člověkovi to rozusnaní prostě v rukách práci. Jasné. A tak dále. Tak ta technika dělá hodně v tom motorsportu i v RC modelech určitě. Ale ti to potom šetří čas, že když máte potom kvalifikaci a to auto nejede, tak ty ho všelijak můžeš nastavit běh. Jasné. A tím jasné. Tady máš všelijak ty stavítka udělané. Jasné. Prostě, tak si to doladíš a můžeš dohnat tu konkurenci nebo ještě víc ujet. Jasné. Tak. Tím akorát mám jednu výtku, měl by si založit Instagram. Kdybys ho měl, tak tě taky hned sleduju, protože mi to zajímá. Dobrá. Tak velmi si to chce... To příště se polepší. Dobře, no? Domluveno. Okay. Tak. Já jsem byl... tam v Křoví. A zupa, kde teďka driftovat zrovna, tak se podíváme a pak pojedeme do Ostravy na další sraz.
jedno odjeli ze srazu a teďka všichni čekáme... A jedlo. Kluci si dali mejkač, takže už ho mají a my čekáme na suši. A to ještě nemáme. A ještě to ani není na té ceduli, takže jsem z toho docela nervózní. To budeme tady tak třeba hodinu sedět. My tady umřem hlady. Já ne. Han tlačí, on má třikrát tasty cheese a jednou jo, big tasty bacon, to je Hanův recept. Rutina. Co to bylo? Co? Co to bylo? Ty jsi to slyšel taky? To byly rány jak prase. Já jsem tam přidýšel, víš? Buď to byla značka, a nebo to lipojilo po zemi. A nebo to bylo lipo... Ne, to podle mě dojebal to. Ne, to je dojebané od toho. Myslíš, to byla SPZ-ka? To byla značka, anebo to bylo toto. No. To kamo možná bylo toto. Ne, on drží dobře. No, ale to byly rány, kamo, kdyby se zakladivo. Du. SK pásky zachrání každou situaci. Stali jsme na benzínce, protože se čurdo vytřepala SPZ-ka. A rozlili jsme se a z Altíku nám upadl šroub, kterým se napíná. Takže teď to drží, ale jinak se nám protačí řemen a nedobíjí to. Takže do. Ale při nás kluci zachránit. Hane. Máš radost, jsem v tom sám. Další paint s Ezerkem. Naštěstí je to jenom ta nejspíš povolená matička na alternatoru. Na 99,99%, ale musíme teďka jet pro matičku, pro jistotu vememe i odtahovku k té matičce. Zkusíme to vyměnit, nebo zkusíme ji tam namontovat, uvidíme, jestli to chytne a bude to cajk, když ne, tak to naložíme na autách a dáme to na garaži dokupy. Ale japonské auta jsou prostě životní styl. Ne, reálně je to tím, že my jsme s tím autem vlastně, to je první delší cesta, co s ním jedem a prostě se stane, no. Se zkontroluje jednou, jestli je zamklé, protože jsem uchyl a když jsem to kontroloval, tak to radši zkontrolujeme ještě jednou. No, každopádně tenhle večer ještě nekončí. A my tedy jdeme na garáž, jdeme odtahovku a přijdeme zpátky. Dorazili jsme na garáž. Já asi půl jedné, podle mě. Já jsem jde za dva klíče. Hej, klíče, to je moje zlo. Přísahám Bohu. Tak, a je doma holka. Zvládla jsi to, jsi šikulka. A my jsme se s tebe nezbláznili. Ale je to krásné mít japonské auto, kamo. Je to vždycky takový kulturní zážitek. Velmi. A ne, každopádně bych chtěl poděkovat, že jsi strávil dnešní večer se mnou. A s naší krásnou třináctkou. Zní to hrozně s třináctkou, ale víte, jak to myslím. Takže jdem spát. Jo. Jdem spát. Můžeme. Tak dobrou. Máme tady neděli, poslední den týdne a dáme si tak na půl chill a na půl pracovně. Jedem teďka s Nelinkou na jídlo, jedem spát za našima, potom musím vyzvednout zase nějaký textil, nějaké věci. Dneska dropujeme Randolfův merch a doskladňujeme e-shop. Potom budeme dělat Grejovi ještě cover, chystat věci na pondělí asi, ať to máme trošku předpřipravené. Takže jdem si teďka spát za našima a jedem na jídlo. Přijel k našim se pát, co vaří, to všichni znáte, že? To je úplně pohodička. Si přijdeš k našim, jdeš je vyžrat a jdeš pryč. A jsem přijel. Zvedl jsem tady hernes. Co děláš, jako má být? Asi docela lajdu. Co máš, co hladu do toho lajdu? Hodila, já jsem přišel a to tady tak leželo. To je nějaká nová ingredience? Co to je za přísadu? No fakt, bez srandy, jsem přišel a to tady leželo. Hej, Lukáši, nasar, mě to není. No nepřísahám. On šel do hrnce a já říkám, nechodí jeden pryč na jídlo. Otevřel to, byla to utěrka. To si dám. To se smaží teďka? To je nějaký babicův recept, nebo tak? Jo. To je hruška, jo, hruška, laďa hruška. Trochu Alpy na to. Tak. Lehce orestujeme. A podáváme.
Já jsem vyhecoval taťku, ať mi půjčí jeepa. Takže se jdem projet jeepem a jedem na to jídlo konečně. Mám hlad, když jsem tam viděl u mamky to jídlo. Jdem se projet tohle sviní. Hej, mě tak baví ta surovost toho auta, že to je úplně skvělé. Jako jízdní vlastnosti na těch pneumatikách si nemusíme říkat, jaké jsou. A dělá to let's dance po cestě. Ale je to super, je to super. Je to prostě úplně diametrálně rozdílné oproti všem. To nevadí. Je to diametrálně rozdílné oproti všem autům, které jsem kdy jel. Mazec. Ještě se teda přirovnat k Monster Trucku. Každopádně, kdo neviděl weekly vlog, myslím jedničku nebo dvojku, ne, jedničku, tak tam jsem o tom jeepu říkal a říkal jsem, že si natočíme video. Nejspíš příští týden půjdeme s taťkou točit video a natočíme o tomhle autě vyložení nějaké solo video a ukážem se tam pořádně. Hodně profukuje. Mm-hmm. Jedeme 80 km za hodinu, nejvíc to je slyšet na té kameře, ale dost to profukuje. Hej, taková sranda. Takhle vypadá jeep od taťky. Je to vlastně americká verze. Teďka tady vedle, jdem do restaurace a vedle tady stojí OG ten jeep. Evropská verze. Vypadá takhle. To je úplně miminko proti tomu. Nemá to prostě ty nárazníky, nemá to ty kola, není to rozšířené celé. A vypadá to oproti tomu jeepu úplně jak mimčo. To je husté. To je husté, co prostě udělá jenom pár doplňků na tom autě. Protože viděl jsi to teďka ze předu a teď se pojí na toho jeepa. To je prostě masakr. To nemůžeš to srovnat. To je prostě úlet. Přitom je to samé auto. Já jsem si myslel, že neděle už nebude až tak zajímavý den, ale nakonec se to všechno vyvrbilo úplně jiným směrem. A Nelča mě vytáhla do restaurace, kde si dáme do italské, kde si dáme jídlo a no, pizzu a těstoviny. A jsme na Čeladné, je tady tahle budova. Pokud to neznáš, tak abych ti to jakoby nějak... Jo. Abych ti to nějak objasnil, proč to vůbec nahrávám, tak je to proto, protože v téhle budově bylo podle mě už tak tři, čtyři provozní, nebo nějak, jakože lidi, co si to pronajali a provozovali tady hospodu. Hej, a musím říct, že poprvé v životě, že my jsme tady vždycky chodili, že máme rád italskou, a poprvé v životě jsme tady přišli, otevřeli jsme dveře a šel jsem tady s tím, že to bude zas dojeb, protože vždycky to bylo takové nemastné, neslané, jakoby ten vibe vevnitř, obsluha, jídlo a tak. Vešli jsme tam. No, to je jedna věc, nemohli jsme zaparkovat. Otevřeli jsme dveře a najednou úplně brutální energie, brutální vibe. Hudba tam hrála, přišel pán nás přivítat, dokonce jsme zjistili, že to je přímo pan majitel, což je husté. No, i on nosil prostě talíře a staral se tam o všechno, chodil tam za lidma, bavil se s lidma. Je tam úplně plno. A já si myslím, že kolikrát můžeš mít nabušený klub, nádhernou restauraci, cokoliv, nebo to je jedno, cokoliv v podnikání, a pokud do toho nedáváš prostě všechno a nemáš přístup takový, jaký máš mít, tak to prostě fungovat nebude. Tady je toho zdárný příklad, protože tady fakt bylo, myslím, že čtyři provozovatele tady byli, že? To jsme zažili my. No. A fakt jsem tu pokaždé byl a nikdy tu nebyl takový vibe, nikdy tady nebyl takový přístup. Jsou tu i relativně jako normální ceny, jako na to, že je to na Čeladné a je to v takové lokalitě, v takové místo. Tak ty ceny jsou podle mě jako adekvátní tomu, nejsou to žádné přepaly. Ale chtěl jsem tím říct, že když něco chceš dělat, tak je to hodně o tom přístupu a o tom, co do toho všechno dáváš. Není to o tom, není to o tom si pronajmout budovu restaurace a napsat si tam, že to je restaurace a že to bude fungovat. Tak prostě není. Takže extrémně cením tuhle pizzerku. Já jsem si teda vzal i pizzu sebou domů a nedá mi to a vyzkouším ještě teď. A dokonce jsme si objednali s sebou domů a oni to vychytali úplně tak přesně, že my jsme dojedli, dopili jsme pití a ta paní nám donesla čerstvou z pece, což je úplně halus. Takže za nás top, ne? Perfektní. Já si myslím, že super. A vezeme ještě rodičům. A vezeme ještě rodičům desert a taťkovi pizzu a tak. Takže tím jsem jenom chtěl říct, že to není jenom o tom, že máš brutální budovu, brutální zázemí a všecko, ale je to hlavně o tom přístupu. Bez toho přístupu by to nikdy nešlo. Mi to nedalo, i když jsem přežraný.
Takže test chuti. Tak jdu zkusit tu pizzu. Já jsem říkal, že je tlustá, nebo co říkal, že není. Není, no, ale je úplně jak papír. Myslím, že je taková italská prostě. Jo, že? Ano, vypadá totiž krásně ta pizza. Je tam nějaký salám speciální. Tak to ještě sníte s taťkou. To sníme. Každopádně, aby schápal, tohle fakt není žádná reklama, nic. Kdyby to byla reklama, ti to řeknu. Ale jeli jsme tam prostě na test. No, protože my jsme tam jeli. Vždycky jezdili a vždycky jsme se dojebali. No, a teď to má nový majitel a pokaždé, co jsme jeli, tak Luky říká, musíme to jít otestovat. A já říkám, dneska pojďme to otestovat. Takže doporučujem a... Dnes dám ještě jeden. Hej, přesně jsme byli teďka v Praze a říkali jsme, že bychom nemohli bydlet v Praze. A tady chápeš proč? Já zastavím vás, kde ten ukážu. Prostě, já to tady miluju. To je prostě... Kravičky, ovečky... Sruby, tady je hodně srubu na lesi. Teď je na traktor. Traktor. Tady je hodně srubu v okolí. A hodně statků a takových věcí. Počkej, já musím otočit ten traktor. A... Dobrý den. Kravíny. Tady je krásný srub. Tady se staví hodně srubu. Tady v té části. Je to tu prostě dobré, no. Že vidíš, tam byly krávy, tady jsou krávy, prostě všude. Je to tady hezké. Mě baví na té vesnici, dejme tomu, nebo malom městu, nebo nevím, jak to nazvat, ta volnost. Prostě všude to je zelená tráva, je tady čerstvý vzduch, prostě je to tady super. Chceš jít na kolo, jdeš na kolo, chceš jít do města, tak prostě OK, sedneš a jedeš do Ostravy, k tomu, kterou máš 35 minut. A tady byla sjezdovka, ano, já jsem zažil ještě to, že na té sjezdovce, u Diatku se to bylo, tam, a oni neměli rolbu, takže bychom tam museli chodit. I jo, ližema, tak to se dělalo i ve veselé, tak to se dělalo i ve veselé, no. Chtěli jít jezdit, trošku staří. Tak prostě se chodil šlapat ten svah. Hej, tak to se přesně dělalo na svahu ve veselé, na 300 metrech, nebo kolik byl ten svah. Chvilku jsem se nehlásil, ale jsem teďka v Ostravě u Kokyho oblíbené myčky, čekáme na Kokyho. Proto jsem byl vyzvednout v tiskárně ještě zapalovače pro nás, pro Kokyho, pro klienta, ještě obaly na karty pro klienta a další věci. A teďka na něho čekáme, jdem mu to předat a pokračujeme zase domů. Jdem naskladňovat ještě shop, jdem spouštět Randolphův drop dneska a chystat ještě ty věci na pondělí. Agrejovi buklet do CDčka ještě. Takže... Máme toho ještě dost, ale noc je ještě mladá. A my co? Pracujeme v noci. Tak já jsem rozvozil všechny věci, co jsem měl. A teďka tady vybírám od Kokyho. Kokyho vlastně s Randou fotili produktovky Gehanovou merči. Já to teďka vybírám, chystám to na shop a jdem to nahodit a jdem to dát online. A jdem doskladnit věci a jdem je dát online. Takže půjdeme teďka nahodit ty věci, potom to odpromujeme, nahodíme to všude, to jde, dáme ještě ten buklet od Greje na nový album a zkusím si nachystat ještě věci na zítra, protože to stihneme všecko. Čau! Čau! Tohle je konec tohohle weekly vlogu a Randolph pojedl vtipnou kaši. Je pokažmálený. Každopádně bych ti chtěl poděkovat, že jsi dodíval až do konce a merch, který jsme nahazovali, tak outro jsem zapomněl dotočit, točím ho teďka a Randolphův merch v tuhle chvíli už je vyprodaný, takže budeme se počkat na další drop, ale je tam spousta jiných produktů, takže se klidně můžeš podat na ně a až doskladníme Randolphovy věci a budeme doskladňovat další věci, tak tě ovšem budeme informovat. Takže ještě jednou díky, měj se hezky a vidíme se u dalšího weekly vlogu. Zatím čau!